Ahoj, vítejte v Riu. Dneska mám v autě Petru Kvitou, jedem se opět podívat na pláž. Petra má otrénováno, tak jsem jí slíbil, že jí ukážu první brazilskou pláž za její pobyt. Ahoj Petro. Ahoj. Já mám spíš písničky asi, které si pouštím před zápasem zvětšinou. Před zápasem? A to tě dostane do nálady, jako do bojový, občas, nebo si to uklidňuje, nebo? No, když je dlouho do zápasu, tak mě to spíš uklidňuje, ale potom před zápasem už mám taky jako rychlejší. Ta je teď nová, to jsem si teď oblíbila v Montrealu, když jsme jezdili autem. A jmenuje se Come by Jane. Dobrý, si musíš před zápasem? Jo, tohle mám teď jako oblíbeno. Jeden rok ve Wimbledonu jsem měla jednu písničku, kterou jsem se vždycky pouštěla, když jsem odcházela z baráku nebo přicházela. Ale jinak na turnajích nemám rozdíl. No, yes. Co zrovna se hraje a co se mi líbí, na co mám náladu. No. Prosím tě, no a pojďme to něco dalšího, co tam máš ještě tady? Já mám ráda i české. A teď se mi třeba líbilo od Činasek ten slovenský klín, který je teď nový. To vám třeba ještě takový jako před zápasem, tak jako na uklidnění. Jasně. A co z českých kapel ještě třeba posloucháš? Činasky, Krištof, Divoký byl. Tak vždycky mám ráda Pink. Adele. Ed Sheeran. To jsem si pouštěl, když jsem se rozešel se svým holkou. Fakt. Blížíme se na pláž, těšíš se? Těším se. Těším se, protože jsem tady ještě víceméně nikde nebyla, jenom ve vesnici a na tenise, takže uvidím něco jiného a nového. A v Brazílii jsem poprvé, takže taky je to zážitek, jenom takhle věc ve vesnice. Za náma jedou policisté a blikají, věřím, že to je kvůli bezpečnosti a ne kvůli tomu, že jsme jeli rychle. Než tak zkusím tam blikat. Dejme si tam ještě nějakou veselou nakonec. Ty jo, veselou, tak taky moc nemám právě. No tak pustím Evu Farnou, mám Bok jako skříň. Jo, to máš ráda. Jo, to je taková jako melodie dobrá. Slova myslím, že Jelka moc nelichotí, ale dobrý. Když jsme jeli s Jirkou Prskavcem, co se pustil taky video, tak ten končil taky tohleto písničkou. Tak? Tak očividně Evička Farná jede. Jede, jede. Evo, moc zdravíme. Čau. Tak, jsme na pláži. Děkuji moc za zkrácení naší dlouhé cesty. Taky děkuji za příjemný rozhovor. Na druhé parkovišti a jdeme se projít. Do toho, Češi, do toho, Češi, do toho, Češi, do toho, Češi.